lidi, vítám vás u nového videa. Dneska si zahrajeme crafting and building, neboli Minecraft. Takový jako, no pro děcka dá se říct. Já sice ještě hraju, je mi 10 let. Ale je to jako, dá se říct, že je to dobrá, dívejte, jak vypadám. Tady ta hra je zdarma na skiny. Dívejte, já už jich mám dost. Víte, tady třeba za to prostě. Enderman a Želva Ninja. Želva Ninja. Ten Leo. Jak se jmenuje? Jo, Leo. Já bych chtěl pomny si udělat. Ale to tady asi nebude. Ale kdyby tady byla pomny, tak bych byl fakt rád. Jako já se... Počkat. Vrchní oblečení. Ne, já nechci vrchní oblečení. Já chci pokrývky hlavy. A určitě tady pomny nebude. Já to vím. No, tady to úplně stejné, dá se říci. Nic tu není prostě, no. Jen televizor. Dobře. Dobře, je to Enderman sice. Ale tady já chci pomny, ne nějaké blbé věci. Dá se říct, že to pomny není prostě. Tak čau. Myslím ze shopu. Nebudu Enderman, ale budu vesničan, tenhle zelenáč. Dobré, jsem ho... Proč mám creeperové boty? Hele, já se jdu podívat. Proč? Proč a proč? Styl. Obuv. A já chci zelenou obuv. Ale jestli načtete deník malého Minecraftáka, což je minus, a tohle je on, tak jako já jsem podle něj. Co je tohle? Co je? Aha, to je nějaký bug. Boty nějaké divné. A tam tyhle. Ty v biostě. Ne, tak nevypadají, oni jsou duhové, já nechci duhové. Proč jsou všechny boty tak divné? Prasata jsou tady. Najde prosím už nějaké boty. Tyhle. Ty se podle mě. Řeknu to a možná to ani nedořeknu a já jsem si to myslel, že to bude měnit. A tohle je sakra co? Tohle jsou speedboty. To byly speedboty. A jsou těžké. Já chci zelené boty. Já chci. A to jsou žabí. A tohle jsou papuče. Já chci boty. Ne papuče. Nějaké laky ne. Ježišmarja. Já už nevím, jak dlouho tady sedím. Já jsem hrál Roblox, chtěl jsem natočit z toho video. A prostě mi ta hra vyhodila. Já musím hrát tohle. Protože jiné hry už jsem třeba natočil, nebo něco jsem natočil, se mi zdá. Tak tohle je co? Nevím, ale nedám si to. To je nějaká fiálka. Já budu muset dát tyhle, tam to jsou creeperové. Takže na sebe, dá se nic dělat.
Ne, ne. Já si dám Ice Monster, bo tohle je strašně zabugovaná hra. Servery. Alien Blast. Se podívám. Cube. Připojit k serveru. Připojování. Tak to musíme mít účet. Co teda? To jsou teda lidi. Nechci, abych měl účet a potom si to zahrát. A to já nechci.